Zdravím, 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 zdraví vás Vlkodlák a tohle to je další pokračování ze série Minecraft Megabox. Megabox. Řekl jsem to trochu divně, no ale. Takže já jsem v minulém díle chystal věci na lepší nástroje, kterýma začnu dneska. Už se na to těším. Řešil jsem tady v offscreenu nějaký bugy, který už by, no, který, když sem dám takhle ten kobl, tak by ty bugy bejt neměly. A já si dneska udělám speciální kladívku. Říkám speciální, protože bude speciální. Bude kladívko nad kladívka. Takže já na to budu potřebovat moji poslední knížku. A tady to je, přesně. Budu dělat hammer. Potom samozřejmě tu Lumber Exku, ale tu si nechám až třeba až na potom, ale teď si udělám ten hammer. Na to budu pod... Proč se mi ta knížka vždycky zavře? Tak to musím furt hledat, to je horší než Traincraftu teda. Traincraft to aspoň to zůstávalo. Takže já budu potřebovat tohle ten head pattern. A zatím si uděláme tyhle koblový. Pak budu potřebovat jednou tento. A byl tam ještě... Juda. Co tam ještě bylo? Toadrot. Zajímavé, tam ani nemám. Toadrot. Že by to byl tenhle? No. Teď si nejsem vůbec jistý. Touch rod binding pattern. Tady je touch binding. Já potřebuji rod, ale touch rod tady není. Já jsem debil. Něco zkusím. Ten vlkodlak mě tady nahoře už pěkně štve. Ale nechám ho být. Killovat ho nebudu. Pač se ho bojím. Ne. Už od minulýho dílu. No, vepřed minulýho. Takže. A já si teďka udělám tohle. Že si vezmu zlato, který tady zatím nebudu nic potřebovat. A vezmu jedno osmiu. A dám si ho takhle sem. Proč to dělám? To se dozvíte za chvíli. Teda počkám. To trvá docela dlouho. A už je to doma. Takže já tady takhle... Čit.
No, stůj! Tak to se nepovedlo. Já nevím, proč to neteče na toho smíru. To by mělo, ne? Dobrý, se nedařilo. Doufám, že tohle půjde zpátky dostavit. Co? Hošánku, co teď? No, tak já si zatím... Sakra, jsem takový mamlas. Mimo to bylo dobrý, jen už se to zase začíná kadit. Zkusím sem picnout tenhle hammer. A kde je to zalejt? To je divný. Kasi jde jenom nějaký... Co to je? Normálně se to buguje. To pes neviděl, to pes nežral. Mně se to zabugovalo, zmizelo mi všechno. To sakra nefunguje. Kdy tam vlastně nic nemám. Jestli mi zmizí i teď. To zlato, ty vole, tak to rozkopu. Tohle nejde. Asi jsem měl nějaký vadný zlato. No, tak to je jenom dobře, že to zlato bylo vadný. Tak, a teďka zkusím, jestli jsem se nemailil. Mailil, to tam nejde. No, uděláme to jinak. Já se kouknu, co je potřeba dál. Brzo zastřelím toho vlkodlaka, co je nahoře, protože mě už štve, tyhle. Fakt mě štve. Jo. A tohle už taky mám. To jsem tady. Jo. Tak. Ptáček, zpěváček. Jo. Uf, už jsem stále, že je to zase buglí. Tak. Kolik máme zlata? Já bych potřeboval zbytek někam odlejt. No jo, ale kam? Mám tady ty seared bloky ještě. Teď tady budu kecat, nevím o čem. Protože zatím budu přemýšlet, jak tohle udělat. Teď jsme v nebezpečné situaci. Jo, fuj, už jsem selek. Tak, já si z toho vezmu ten seared blok. Tohle tady nechám, to se totiž bude náramně hodit. Jo, super. Kam to mizí? Bože. To zatím nepotřebuju. Takže. Já si jdu odložit nějaký věci. Jo, tohle bych měl dát do ryci, ať na to hezky vidím.
já měl strach, že nebude železo. A mám ho kopu. Taky dobrý. Tak. Ptáček, zpěváček. Kolik tam mám těch igotů ještě? No, 29. To si udělám goldbloky. Já se ještě jednou podívám, jak se dá ten toad rod. Nebo si nejde na tu pattern. Zkusíme vyrobit pattern. Pochybuji, že to bude fachčit. Poslední dobou nefachčí nic. Myslím, že to je takhle. Jo, takhle se to hledá. Hej, Toad Rod. Co to bylo? Knife Blade. Toad Rod tady není. Jak ho mám sakra udělat? To je tohle? Skrá, jsem mamlas. Jak jsi, jestli je to tohle, tak jsem mamlas. Normální mamlas. Pokud je tohle, jo, Toad Rod. Ježišmarja, no už jsem myslel, že jsem něco pokadil. No, v pohodě. Takže, jsem z nejhoršího venku. Takže jsem fakt měl strach, že jsem tady něco posral. Jako obvykle. Okej, okay, tohle dáme do ryt. Myslím tohle, tohle si vezmu. Jsem chtěl teda vyklidit, nějak se mi to nepovedlo. Jo, já bych si mohl udělat na ten přebytečný kobl speciální čestku. A to asi udělám. Takže, teď si uděláme barel. Tomu říkám speciální čestka. Když to s čestkou nemá nic společného. Má vlastně, tak se tam dát věci. Takže tohle je jeden barel. Dobrý. Dám si je zatím sem, tady budu barelovat. Empty. Já skočím pro zbytek koblu. A na tomhle barelu je dobrý, že se tam vejde stak staků koblu. Takže já si tady klidně můžu odložit a nabrat koblu. Shit, jsem se bugnul. Takže, tak. Takhle místo toho buď beru. Jo, yeah, přesně tak. Jsem si teďka o hodně věcí vypráznil. A já mám tady furt toho vlkodlaka. Ty už mě docela štve, taky kámoširem. Ježišmarja, okej. Okay. Takže já ještě vyleju takhle. Už asi budu potřebovat i tady. Pomalu odlejvati. Backpack. Tak. Odleju to zlato. Ježišmarja, co jsem to zas udělal. Počkej, mám lasy! Ty jsi mám las, ježišmarja! Já mám tady ten rod. Juj, no dobrý. Ne! Nevím, kolik na to bude potřeba. To nevadí. Dáme sem takhle dvě. Ještě vypíct. Jo, mě fakt říkejte trotle. No, všem to nevadí, máme času dost. Mě už zase zabíjí Hunger Bar. Dobrý. Dobrý.
nic k jídlu nemám. Bych se potřeba zbavit akutně toho vlka. Nebo z něj dostanu tepl. Nemám nic k jídlu. Tak. Teď už nic nepokakat. Nic. Už nic. A se ještě ujistím, že budu potřebovat jenom tohle. Bych si to pak nevyčítal. OK. Dobrý. Tak. A teď můžeme začít už s těma věcma na ten hammer. Kolik mi tady zbylo zlata? Dva egoty. OK. Zastavte to! Zbavil jsem se dvou egotů. Tak, jdeme topit. Jdeme přitopit peci. Jsem bublej úplně. OK. Jak to vypadá s peciskem? Ještě to není. Si mohl pak těch skoblových věcí udělat ještě jeden koblovej. Slime? Trošku riskuju. To tak já nevím. Jestli mě zase skočí. Au. Zabil mě slime. Já jsem chtěl pána toho vlkodlaka. Hodnej vlk. Sebral mi zbytek věcí. Ne, oni jsou nahoře. Hodnej pejsek. Hodnej. Nemám věci. Dobrý. Ještě jsou tady nějaký. Já přišel o ten jeden pattern, co? Ne, oni jsou ještě tady. Dobrý, fuj. Wolf. Tohle dřív bych se asi pokadil. Slime, blbej. Ty arrogantní vlku taky, ty blbej. Na, dostaneš. Ještě jednu. Na, konečně mám pokoj. Teď jsem zabil svýho druha. Co jsem to udělal? Nemá provokovat. Tak, dobrý. Tady snad bude na chvilku zas klid. Když pochybuju, že tady bude dlouho klid. To nevadí. OK, tak já mám tady rozstavíno určitě už. Takže tomu hned přiložím. Tafterál. Takže já potřebuji... Tak. Shit, mizí to. Zase se to buglo.
proti těmhle těm bugům budu muset udělat opatření. Tak, že jednoukrát toto. A dvakrát toto. Tohle neteče. Ty jsi trouba. Samozřejmě, že to neteče. Fuj, už jsem myslel, že to zase nefunguje. Tak. Se normálně začínám bát v tomhle megaboxu. Že by přišel o hodně věcí. Snad ty bugy, no, přestanou. OK, tak. A teď náš historický okamžik. Kdy si vlastně z prvního železa splácáme náš první nový nástroj. Stinkers Constructu. A bude to tram tarará. Řekl jsem tram tarará. Proč to sakra nefunguje? Ono to je zase bugnutý, co? A nebo jsem debil a něco jsem posral. Stone tool rod. Proč to sakra nefunguje? Když sem dám tohle. Divné. Velice divné. Divné. Proč to nefunguje? Teď na to budu zírat, ale nefunguje mi to, nevím proč. Přitom jsem to dělal přesně podle nápisu. Zkusíme tuhle věc. Když silně pochybuju z oboti. Nebylo? Iron, large plate, cast. Large plate. Ach jo, proč mám problémy jenom já? Large plate, touch rod? Tady má být touch rod. Touch rod.
Iron Toad Rod. Tady je něco špatně. Toad Rod Cast. Toad Rod Pattern. Tohle totiž Touch Rod není. Já už zase přetahuju. No. Ale Touch Rod je tohle. Touch Rod. Touch Rod. Tady něco podělaného. Tohle se musí spravit. Stone Shard. Já bych potřeboval dát Touch Rod. Kde jsem ho měl? Touch Rod. Tady. Tool Rod. Sakra. Tohle není Touch Rod. A tady píšu, že to je Touch Rod. Já jsem něco udělal blbě. Takže hledáme Touch Rod. Tohle je ten Touch Rod, který potřebuju. OK. Tohle je teda Tool Rod. A Touch Rod mám tady. Shit, proč ho dělám znova? Aha, tady není vidět. Jo, on je tady. Touch Rod. A teď mi zmizel kam. Oh shit. Teď mi mizí ten Touch Rod. Musím to dát všechno pryč. Vyresetovat. Touch Rod. Tak, teď jsme doma. Teď mám nad hlavou vlkodlaka. Já mám tady teďka ale železo. Dobrý. Takže se podíváme, kolik bude stát Touch Rod. Uděláme si ho teda tady. Touch Rod. Kolik mě to bude stát, výbuch. Aby do toho kapnul! Já co dělám blbě, no, tak... Doufám, že to bylo v tomhle, že to není zase nějaký podělaný bůk. Kolik máme v tomhle? 10 igotů. Snad to nekecá. A uděláme to teda jinak. Jsem takhle odleju všechno železo. Teď se ještě jednou omlouvám, že jsem to teda podělal. Moc se omlouvám, všem se tady omlouvám. Fakt se strašně omlouvám. Každý může dělat chybu. Tohle zase nefunguje. Kost 3, 1, 2, 3. Teď to dělám dobře. Materiál, kost. Ježiš, já tomuhle už nevěřím. No. Jsem bez tak něco zase podělal. Takže znova. OK.
Oh shit. Já tam mám ještě tohle. Jeden I got. Tak já ho rychle vyleju. Si to nebere na bloky, jo. Tak jsem zase něco podělal. Nebo je to zase zabugovaný. Ale když jsem takhle přidám kobl, tak to jde? Divný. Podezřele. No, ten hammer dneska dodělám. Asi už na to kašlu, ty jako... Co je zase tohle? Molten iron. Tam je ještě iron. Nuggety. Tohle vyleju sem. Nuggety nepotřebujem. OK. Každému by se i got hodil. Tak. Co to dělám? Co to dělám? Co to dělám? Prase, nedělej to. Takhle. Bude lepší. Tohle pak nějak šetrně zlikviduju. Toad.cast. Se trapám, jak dlouho přetahuju už. No, docela dost. Já že jsem si toho nevšiml, že jsem si vzal jiný. No, každý se hod plete. Ještě jsem si toho všiml. Tak. Teď naleju tohle. Tak. Prosím, ať to vyjde. Prosím, ať to vyjde. Už se asi počůrám. Fakt, že jo? Oh, funguje to. Hammer. Udělali jsme si náš první hammer. Funguje to. Tak, a tohle je výhoda hammeru. Kope vlastně 3x3. Jsem říkal, že bych tu místnost neměl dokopávat. Taky jsem ji nedokopával. Tohle teda můžu vyhodit. Zatím teda, no i když to by se dalo rozstavit. Tak, asi ten hammer odložím. Tohle rozstavím. Tool. Tak, tohle dám na rozstavení zase. Jo, tohle je ten poslední rod. Kobl zatím nepotřebuju. A z tohohle si pak uděláme ještě jeden koblovej. Možná. Zase mě zabijí Hunger Bar. No když já bych se mohl dát hned, co? Tak. Takže ještě jeden koblovej si udělám. Kobl. Koblisko. Tohle dejte do hajzlu, nebo se z toho... Shit. Jo, jasný. Tak. No, vím, že mě chci zabít, no, tak se ti stejně nepovede. Tak, máme ještě jeden tenhle hammer. Ten vlastně bude méně náročnější na matroš. Koblu máme totiž dost. A já jsem říkal, že přetahuju, takže to asi ukončím pro dnešek. Ještě tady takhle
Zkusíme ještě, co je rychlejší. Zatím jsou stejně, tak jako rychlý. No, Gravel. Gravel, nemám rád Gravel. Takže to je pro tento díl úplně všechno. Já jsem tedy rád, že se mi to povedlo. Pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě like. Komu se video nelíbilo, může dát dislike, anebo si místo Touch Roadu vzít Tool Road. A pokud chcete dostávat pravidelný odběr, tak můžete dát i odběr, moc mě to potěší. A to je asi všechno. Tak děkuji za sledování tohoto videa a u příštího Megaboxu. Čest, paninko!